Důležité zprávy. Projekt Elona Muska vyděsil vládu a velké banky. Přišel totiž s novou tajnou investicí, díky níž velmi zbohatly stovky lidí. Minulý týden vystoupil na veřejnosti a oznámil svůj nový projekt, který podle něj dokáže z každého udělat milionáře během 3-4 měsíců. A to bez jakýchkoliv potíží a velkých investic vůbec. Podnikatel vynálezce vyzval všechny, aby této úžasné příležitosti využili. A samozřejmě pár minut po skončení rozhovoru se ozvala vláda a požádala, aby rozhovor nevysílali, ale bylo už pozdě. To tvrzení nyní všechny mate. Můžete vysvětlit, že v České republice už všichni nemusí pracovat? Ano, budu mluvit jednoduchým a srozumitelným jazykem, aby mi rozuměl každý v České republice, ať už je to žena v domácnosti, prostý dělník, číšník nebo třeba starší člověk. Než jsem koupil Twitter, 2 roky jsme pracovali na neuronových sítích a superpočítačích. Vím, že jste se Samem Altmanem založili firmu, která vyvíjí nové technologie. Co bylo tak převratného, že jste to dokázali vytvořit za 2 roky? Na začátku jsme vytvořili superpočítač, který zpracovává oktilion operací za sekundu a investovali jsme do něj 3 miliardy dolarů. 3 miliardy? To je velmi velké číslo. Ano, je to číslo s 27 nulami. Je 1000krát výkonnější než jakýkoliv domácí počítač. Pak jsme vytvořili software založený na naší umělé inteligenci a implementovali ho do finančního obchodování. Jednoduše řečeno, vytvořili jsme počítač, který analyzuje všechny obchody v reálném čase. Právě teď uzavírá obchody s 97% úspěšností. Vydělává peníze tím, že uzavírá obchody jako běžný obchodník? Ano, ale je lepší než jakýkoliv finanční analytik. Ve skutečnosti profesionální obchodník uzavírá obchody s 67% úspěšností. Je těžké uvěřit, jak velký je to rozdíl. Jedná se o uzavřený softwarový balíček? Naši účastníci s minimální investicí již nyní denně obdrží příjem 75 000 korun. Jak každý ví, investice začíná investicí. Abyste však mohli začít vydělávat, potřebujete alespoň 6 000 korun. Nyní vám krok za krokem vysvětlím, jak to funguje. Ano, Elone, prosím. Musíte jít na naše webové stránky. Pak musíte vyplnit formulář na stránkách. Za několik minut vás bude kontaktovat váš osobní manažer, který vás připojí k našemu softwaru. Takže, Elone, investováním pouhých 6 000 korun si přijdu na 75 000 korun. Ale ve který den se tak stane? Už ten den. A další den obdržíte 75 000 korun a další den rovněž. A tak den za dnem pomocí našeho superpočítače. Odborníci na finanční, kteří byli mými hosty v pořadu, tvrdili opak. Všichni tito odborníci se snaží působit jako profesionálové a říkají, že je těžké se jen tak dostat k vlastní ceně. Elone, opravdu doufám, že díky tomuto projektu vy a vaše společnost přinesete obyčejným lidem stabilní výdělky. A že mnoho lidí bude moci pokrýt své sny, dluhy a další finanční potíže. Nemusíte v to doufat. Jde o to, abyste začali jednat. Kdybych nejednal a neriskoval, nezaložil bych své společnosti a neseděl bych vedle vás. Každý může mít finanční svobodu právě teď. To je to, co jsme dělali poslední 2 roky. Dáváme lidem svobodu. Pod naším rozhovorem zanecháváme vzkaz pro všechny lidi v České republice. Přesně jak řekl Elon. Vyplňte formulář a připojte se k platformě ještě dnes. Elone, je ještě něco, co byste chtěl říct? Obracím se na všechny Čechy a chci, abyste mě slyšeli. S mým týmem pracujeme na zjednodušení registrace a připojení k naší UI. Pokud potřebujete stabilní příjem nebo už máte kapitál, ale nevíte, kam ho investovat, platforma je pro vás otevřená každý den. To je za mě vše. Elone, děkuji, že jste přišel do našeho pořadu. Bylo skvělé tě vidět.